Lyrická báseň Pásmo od Guillauma Apollinéra je stěžejním dílem celé moderní poezie 20. století a byla zařazena do sbírky Alkoholy. Je to vlastně úvodní báseň této sbírky. Pásmo dalo za vznik specifickému literárnímu žánru, které je nazýváno, ten žánr je tedy nazýván Apollinérovské pásmo, podle toho, že jim tvůrcem toho žánru je Apollinér a první básní bylo Pásmo. Takže se jedná se tedy o Apollinérovské pásmo, což je polytematická báseň, to znamená, že témata se zde střídají velice často, není zde nějaký jeden sjednocující motiv a báseň je vlastně proudem různých představ, pocitů, dojmů, nálad a taky vzpomínek. A tyto představy, pocity a tak dále jsou rozvíjeny pomocí asociací. Asociace, to je základním atributem právě apolinérovských pásem. Někdy bývají zkráceně uváděno jenom pásmo. Tak. No. Důsledkem využití asociace je pak to, že každý verš má svůj nezávislý význam. Tady se podíváte třeba tady, ty poslední dva. Hle, sedíš v Římě pod japonskou myšpulí. Hle, jsi Amsterdamu s dívkou, jež je ošklivá a tobě hezká se zdá. Tak tady ten první verš, co jsem přečetl, ten druhý, se odehrávají úplně na jiném místě a týkají se úplně něčeho jiného. Takže tam není vlastně žádná jakoby spojitost, že by třeba ten druhý verš rozvíjel ten první. Bylo použito asociace, že seděl v Římě a pak se přesunul do Amsterdamu. No a když jsme mluvili o asociaci, to je typický znak jednoho z těch moderních uměleckých směrů první poloviny 20. století, a to futurismu. Ale básní pásmo nebyla označována jako futuristická, ale spíš jako kubofuturistická. Kubofuturismus totiž spojuje prvky futurismu a kubismu, proto kubofuturismus. A ty znaky futurismu nejsou jenom volné asociace, které už jsme zmínili, ale také třeba uvolnění fantazie a hra se slovy. To je třeba tady dívka, že je ošklivá a tobě se hezká zdá, spojení protikladných, ošklivá, hezká. Takže to je, můžu říct, hra se slovy, asociace už jsme zmiňovali. Další futuristický rys je dynamičnost. Dynamiky je dosaženo jednak tím, že je zrušena interpunkce, to jste si asi hnedka všimli, že zde nejsou čárky a tečky a tak dále. A ty byly odstraněny proto, aby právě nebrzdili to čtenáře při čtení. A ta dynamika má ještě jeden aspekt, a to jsou přesuny v místech. Tady, když se podíváte na začátku, si v zahrádce hospůdky v okolí Prahy. No ale o několik veršů dále se už přesuneme do Marseille a hned v dalším verci do Koblence, pak jsme v Římě a dále v Amsterdamě. Takže ta básnice neodehrává se to na jednom místě, ale neustále se přesunujeme. Jak se posouvají ty vzpomínky, tak se posuneme na další místa. Takže to souvisí s dynamikou. Apollinaire osvobodil jednotlivé verše, to jsme si říkali, že tenhle verš a tady poslední verš jsou každý jakoby samostatnou jednotkou, ale nezašel v rozkladu básně třeba tak daleko jako italští futuristé. Pokud znáte, pokud jste si něco četli o teorii osvobozených slov Filipa Tommasa Marinettiho, tak víte, že oni se snažili osvobodit vyloženě jednotlivá slova. A to už Apollinérovi přišlo trochu moc, on se snažil jenom osvobodit jednotlivé verše. No a to byly v podstatě všechno znaky futurismu, takže zkusme k tomu přijet ještě něco z toho kubismu. To všechno, co jsme totiž zmínili, má za následek polytematičnost. Polytematičnost
to jsme říkali na začátku, že pásmo je tedy politematická báseň, to znamená, že není zde prostě jedno téma. A ta kubofuturistická mnohopohledovost, když si vzpomenete, když si uvidíte nějaký kubofuturistický obrázek, tak se snaží prostě nahlížet svět z různých úhlů, tak přesně to se dá říct i o pásmu Guillauma Apollinéra. Zase to souvisí s těmi asociacemi. A ty mají za následek také prolínání časových a významových rovin. Prolínání časových významových rovin a také ty přesuny v místě. Ještě bychom se mohli podívat třeba na Rým. Apollinér využíval Rýmu jednak združeného, združený Rým, a jednak Rýmu volného. Rým, takže združený a volný. A ten združený tady můžete vidět a místo, aby psal svou povídku Lenošíš po hříchu, hledě na mandelinku spící v růžovém kalichu, takže tady se nám to rýmuje, a na další dva verše své vlastní rysy objevil jsi, takže schéma A, A, B, B, to je rým združený. No, a ještě z dalších jazykových prostředků zde objevíme třeba, a ty jsou v pásmu docela časté metafora je třeba pospátku točí se ručičky hodin v židovské čtvrti a ty couváš ve vlastním životě pomalu. To je metafora, protože jako když se teďka přesuneme do vzpomínek, couváš ve svém vlastním životě pomalu. A pak ty jednotlivé vzpomínky na Hradčany, z nich se přesouváme do Marse, Koblence, Římu, Amsterdamu a tak dále. Takže určitě metafory, také personifikace. Tady asi v tomhle tom úryvku nic není, ale jestli vzpomenete třeba na pastýřku Eiffelku hnedka z začátku básně, nejtypičtější úryvek asi. Já jsem zvolil tento úryvek, protože právě tady vidíte krásně střídání těch míst a je to část, která se týká naší země, která se týká Prahy. No, to byly tropy, metafory, personifikace a z figur zde nalezneme anafory, opakování začátku verše. Ty jsou hodně časté v pásmu hle, a tady zase vlastně na dalších. Opakuje se nám tady hle, takže anafory. Anafory velice častou figurou. A když se podíváme ještě na slovní zásobu, tak zde nalezneme jednak nějaké technické výrazy nebo třeba odborné termíny, jako třeba japonská mišpule, to je nějaký strom. Takže termíny odborného rázu a samozřejmě zeměpisné názvy, jak se přesouváme v těch místech, jsou zde také jména ulic, nebo tady v Achátech svatovítských, jde na Hradčany, tady mimochodem samozřejmě i přechodníky najdeme Jda. A ještě co se týče slovní zásoby, tak i hovorová pojmenování zde někde nalezneme. A tady třeba zdrobnili na hospůdky. A to by tak asi bylo k těm jazykovým prostředkům. Už na začátku jsme zmínili, že se jedná o báseň lyrickou, takže zde nenaleznete žádný děj. Trochu posunu. Nenaleznete zde žádný děj. Smyslem té básně není tedy vykreslit nějakou realitu, ale spíš vyslovit svůj vlastní pocit. Takže snaha vyslovit svůj vlastní pocit z té nové doby, z moderních vynálezů a tak podobně. A přetechnicizovaného světa. To jsme také říkali, že zde nenalezneme žádný jeden spojující motiv. Roviny významové, časové i roviny místa se prolínají a dějiště se tedy neustále mění, což bylo na této ukázce nádherně vidět. Báseň ovlivnila a inspirovala další vývoj literatury, a to jednak v tom smyslu, že svým avantgardním přístupem
předznamenala vznik dalších směrů, které právě označujeme jako tedy avantgardní, jako moderní a novátorské v první polovině 20. století, což tedy kromě futurismu a kubismu, o kterém jsme mluvili, tak byl třeba také expresionismus, dadaismus a surrealismus. A kromě toho avantgardního přístupu dala za vznik literárnímu žánru apolinérovskému pásmu. A apolinérovské pásmo pak využívali další autoři a v naší literatuře to byl zejména Vítězslav Nezval a jeho Edison. Dále třeba Konstantin Bíbel a jeho Nový Ikaros. A Jiří Volkr. A báseň Svatý kopeček, které zase využívají asociací, polytematičnosti a prolínání časových rovin. Já bych chtěl ještě stručně jenom něco říci k autorovi, kterým je tedy Guillaume Apollinaire. A on žil v letech 1880 až 1918, takže dřív než většina těch spisovatelů, kteří potom tvořili právě dadaistická nebo surrealistická třeba díla, tak dosti tedy předznamenal příchod těchto směrů. A stručně, kdybychom měli zmínit některé zmínky o života, on byl nemanženským synem polské šlechtičny, dětství prožil v Monaku, ale většinu potom života v Paříži, i když hodně cestoval a mimochodem navštívil třeba i Prahu a Brno. Účastnil se první světové války, kde byl raněn šrapnelem do hlavy a zemřel potom krátce po skončení války na španělskou chřipku. Jeho dílo, základem jeho díla jsou tři básnické sbírky, Alkoholy, Kaligramy a Bestiář. Alkoholy, to je ta básnická sbírka, kde nalezneme právě pásmo. Další z básně třeba, mi teďka napadá Most v Mirabeau a tak. No, potom básnická sbírka Kaligramy obsahuje dvě části, básně rozhovory a básně v obrazech. A co to vůbec jsou kaligramy? Jsou to takové básně, kde slova a písmena jsou uspořádány na nějaké obrazovce. To jste určitě někdy viděli třeba do obrazovce Eiffelovky nebo tak. Bestiář je třetí sbírka. Bestiář. A je to sbírka takových krátkých básniček o zvířatech a tím je dán i ten právě název bestiář, že je to o zvířatech, protože ve středověku jako bestiáře byly označovány knihy, které popisovaly jednak skutečná, ale jednak i různá mýtická zvířata. Z dalších děl ještě bych zmínil drama Prsi Tyréziovi, protože v předmluvě k tomuto dramatu zaznělo poprvé slovo surrealismus. A Guillaume Apollinaire psal také povídky, a nás by možná asi nejvíce mohl zajímat povídka Pražský chodec, která je právě inspirována Apollinaireovou návštěvou v